Ahoj, děti. Pojďme se dnes podívat na stranu 12, nadepsanou B1. Před prvním cvičením, do kterého se za chvíli pustíme, vidím tady takový veliký pergamen. To nám Matý se chce asi něco vysvětlit. Tak to zkusíme pochopit. Vidím tady pergamen rozdělený na levou a pravou část, tak si prohlédnu tu levou část. Tady je napsaná jedenáctka. A tady vypadá, že je 11 znázorněno pomocí červených a modrých koleček. Přepočítám červená kolečka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže červených koleček je 10 a modré je pouze 1. 10 plus 1 rovná se 11. Takže fajn, to tady znázornění odpovídá. A teďka nad těmi červenými kolečky je rámeček, a tady je napsáno. 10 jednotek. Aha, tak Matýsek tady místo kolečka říká jednotky. Jedno kolečko, jednotka. Jo, to dává rozum. Jo, 10 jednotek. Takže 10 koleček je 10 jednotek. A deset jednotek je vlastně jedna desítka. A teďka, to je v tom čísle ta první jednička. Ta druhá jednička. Je modrá a to je vlastně ta jedna jednotka. Mhm. Takže jedenáct se skládá z jedné desítky, což je deset jednotek, a ještě jedné jednotky. Deset plus jedna rovná se jedenáct. Já to začínám chápat. Podívám se na pravou stranu. Tady je 12. Dvanáct. dvanáct, což je jedna desítka, ano plus dvě k tomu jednotky. Ano a. tady je dvojka, protože tam jsou dvě jednotky. Bezva. První číslo jsou desítky, tohle to jsou jednotky. Tak pojďme do toho prvního cvičení. Přečteme si zadání. Rozlož daná čísla na desítky a jednotky. Tak ještě že jsme si to vysvětlili, co jsou desítky, to je to první číslo, a jednotky, to je to druhé číslo. Tak, pojďme na to. Tady máme číslo 12, desítky jednotky. Takže řekli jsme si, že první jednička, to znamená jedna desítka, dvě jednotky. Výborně. 18. Číslo 18. Kolik má desítek? Kdybyste si ho nakreslili, znázornili. Takže byste udělali jeden desítkový rámeček nebo ovál, a ještě by vám zbylo 8 koleček. A to jsou jednotky. Jedna desítka, 8 jednotek. Juj, 9. No, tady není nic. No, tam se nic také nepíše, ale musíme říct, že tam je nula desítek a jednotek je 9. Ještě nám ty jednotky nedali dohromady desítku. Pozor, tady je to obráceně. Tady máme dvě celé desítky a už navíc žádnou jednotku, což je číslo 20. Ukázali jsme si první sloupeček, nebo no, První tabulku. Zkusíte tu druhou samostatně. Přerušte video a potom se vraťte a porovnáme řešení. Tak jdeme na tu druhou část. Šestka. Žádná desítka. Šest jednotek. Čtrnáct. Co tam máte? Kolik desítek? jedna desítka a jednotek čtyři. Deset, no, to je jeden, pouze jeden tenhle ten ovál. Jedna desítka, žádná jednotka, nula jednotek. Devatenáct, jedna desítka, devět jednotek. Schválně. Budeme mít všechno zelené, Výborně, máme všechno zelené. Tak o co tady šlo, abyste pochopili, co jsou desítky a co jsou jednotky? Rozumíte? Já si myslím, že ano, budeme to ještě do budoucna dost potřebovat.